Od 30. září budete moci surfovat na internetu v dalších stanicích metra, a to na trase C v úseku Muzeum nádraží Holešovice. S kamerou novinek se nyní podíváte do útrob tunelu na pokládání speciálních kabelů. Tomu vozítku za námi se říká Muvka. Na té muvce je namotaný vyzařovací kabel, ve stěnách tak jsou nainstalované háčky. Probíhá umisťování vyzařovacího kabelu přímo do těch háčků a zacvaknutí, aby tam správně držel. Ten kabel vydrží teplotu až 750 stupňů. Neznamená to, že by pořád ještě fungoval, on fungovat přestane, ale nemůže se stát to, že by se zhroutil do kolejiště a že by nějakým způsobem ohrožoval potom dopravu a plynulost. Viděli jsme výstavbu v tunelech, viděli jsme tak, jak se pokládá vyzařovací kabel a vlastně mohli jste vidět technologii, která se umístí teď do jednotlivých stanic metra. Musíte být velice opatrně, protože ten kabel je docela citlivý a byl by problém, kdyby se poškodil, tak je to velice nákladná záležitost, takže musíte být velice opatrně. Tenhle úsek, co teď pokládali, dneska měl 890 metrů a vlastně to, co jste viděli na tom vagóně, tak bylo 1100 metrů dohromady. Tak jste viděli rádia, který vlastně vyzařil ten signál jako takovej. Pak jste viděli slučovače, který vlastně všechny ty frekvence slučují do jednoho. Pak jste mohli vidět takzvaný, to, co jsme viděli, zdroj, vlastně to je a řídící jednotky. V tuto chvíli je možné surfovat na internetu již v 16 stanicích pražského metra. Je to na Ačku mezi Bořislavkou a nemocnicí Motol a na Cčku v úseku Muzeum Rostyly a nyní nově v úseku Muzeum nádraží Holešovice. Celé metro plánujeme pokrýt do roku 2022.